Problémy má na pravé straně útočného pásma Way. A tohle je Ellisonova střela, kterou vyráží Francouz. Graňány. Way, Graňány. Ellison. A dává gól. Francouz měl zakrytý výlet, ten puk vylétl hodně rychle z brány, ale byl za čárou a Kanada využívá přesilovku, čas 31:42. Matt Ellison otevírá skóre zápasu. Dobře sehrané od Kanaďanů, oni si dávají prudké, rychlé puky a přestože koukal se zohrnou, tam byli v dobrých pozicích, vždycky se dokázali vrátit tam, kam měli. Tak ty puky chodily z hokejky na hokejku tak, že se dali styl buď s první, anebo s minimálním zpracováním. A vidíte, že Ellison navíc tam měl výbornou clonu před Pavlem Francouzem, trefil na bližší tyč a jak už si říkal, ten puk vyletěl z brány tak rychle, takže ta razance tam byla, tam nic nechybělo, Pavel Francouz nemohl vidět vůbec nic. On se díval zleva zprava a zrovna když změnil polohu, tomu se nepodařilo vypálit, ale byla to skvělá souhra, které chyběla jen koncovka. Lee. Kanaděné mají v závěru první třetiny zatím největší problém, je další šance, gól! Michal Řepík vyrovnává, čas 39:31. Tak přesně jenom ta zvýšená aktivita a hlavně ta zhrtutilost v těch osobních soubojích přinesla nakonec tu odměnu. Já si nemyslím, že bychom si zasloužili prohrávat, prostě ten drive, ta energie tam je. A tady na Michala Řepíka kanadská obrana těžce, ale těžce zapomněla a nebo to podcenila, protože dva hráči, kteří vylezli proti puku, který letí vzduchem, je spíš o náhodě, jestli ho zastaví a vidíte, Michal Řepík se s tím nepáral. Tam moc nepřemýšlel, tam to prostě poslal na bránu a kanadský golman mu tam nechal mezírku mezi betony. Další soupeř do sbírky. Polášek. Přemýšlel o přihrávce na Mertla, Mozíková střela, gól! Vojtěch Mozík mužem zápasu. A další přesilovkový dárek tohoto národního mužstva. Je neuvěřitelné, s jakou jistotou tohle mužstvo hraje v početní převaze. Ať už jsou to střely, kombinace, dorážky, teče, clony, co chcete. Z přesilovkové výbavy tomuhle týmu opravdu mnoho nechybí. Parádní rána, já myslím, že velký kus práce tam odvedl Michal Vondrka. Vidíte, že ten hráč, který je odstrčený, který je tam krosčekovaný potom, je to Michal Vondrka nebo to není Michal Vondrka? Já myslím, že jo, že on zakryl finálně ten výhled kanadskému golmanovi, který možná jenom slyšel už odraz od síťky, kotouče zpátky ven z brány, ale Vojtěch Mozík trefil parádně, ta sedla. Němec. Teď si všiml, že je prázdná brána, ale posílá přihrávku na jistotu na sekáče. Ten ještě posun na Erata. A tohle je gól jistoty od Martina Erata. 32 sekund před koncem. Český tým zvyšuje na 3-1. Tak tohle je gól už trošku z říše snů, protože Jiří Sekáč, jak to tam zvládnul, ten lob, jak ho ze vzduchu přesně napasoval na Martina Erata. To je kus šikovnosti a zároveň trošku štěstí, že to takhle odskočilo, že on to takhle trefil, ale parádně udělané. Podívejte se, Ondřej Němec o něm věděl, že na druhé straně nechtěl riskovat, takže zkusil ten oblouček. A tenhle half volley, co předvedl Jiří Sekáč, to byla velká paráda. Taky Martin Erat, já si nemyslím, že se směje z radosti, že dal gól, ale tomu, ale jak to Sekáč udělal. Přesně, přesně tak. Davide, já myslím, že Jiří Sekáč by měl zkusit kriket, protože tohle zvládl opravdu skvěle jako odpalovač. A Martin Erat se vrací do národního týmu nejen jako kapitán, ale i střelecky. Jistě byl to gól do prázdné brány, ale započítá se stejně jako ty ostatní a brněnský útočník už jich má 13 v kariéře v národním týmu. Kanaďané pokračují v risku bez brankáře. Nic jiného jim nezbývá. Ellison. Fretton. Tomáš Zohorna a ještě může přidat jednu branku. Tohle je v pořádku a poslední sekundy stihne to Michal Řepík. 4-1.
A Michal Zepík zase to udělal velice chytře, on věděl, že to zpracování bylo do offsideu, takže krásně vyšlápl ven zpátky za modrou čáru, to se podívejte teď, teď to tam bude hezky vidět, ten těžký puk zpracoval do výstroje, teď je v offsideu, ale vyšlápl si ven, počkal si na puk a vrátil do prázdné branky. Tady z tohohle záběru to bude ještě to vyšlápnutí vidět lepší. Tam. Asistence pro Tomáše Zohornu. Řepík už má 10 gólů v národním týmu. Dneska skoroval dvakrát. No a nakonec toho bude ještě pohodový závěr pro český tým. Po 7 letech poráží národní mužstvo Kanadu. A je jedno, v jaké soupeř sestavě. Vždycky to bude kolébka hokeje. S veškerou hrdostí, kterou hráči s javorovými listy nosí do zápasů za svou vlast.